Narodil se v Čechách, ale kořeny má z poloviny africké. Jako dítě zažil šikanu, nezanevřel a dneska je hvězdou sociálních sítí. A naopak mladé lidi motivuje k optimistickému pohledu na svět. Iman, Iman. a Denuby. Přesně tak. <laughs> ahoj, Imane. Tak. Ahoj, ahoj, čau, čau. Uh, vlastně celým jsem Immanuel, uh, ale Iman je hrozně mnohem příjemnější jako a zkratka, vlastně jako pro známý a tak, takže... Takže Imane, Iman. takže Imane. <laughs> Motivuješ lidi k optimistickému pohledu na svět, jsem to hezky řekla, ale to tak opravdu je. Mm. To je takové tvoje Snažím moto. Se. Proč? Snažím se. Um, já tě ani nevím. Jako, já jsem k sobě vždycky jako upřímný a říkám si, jestli to právě jako vykrystalizovalo uh, z těch jako let, co jsem tak nějak jako prožil, uh, z vlastně z nějakého jako mentálního nastavení, který jsem měl třeba dřív, který mám teďka. Nevím, třeba je to prostě čistě nějaká moje vada, se kterou jsem se narodil, že mi to dělá dobře. Vůbec netuším. No, takhle funguju, vlastně mě ta tvorba takhle baví a přijde mi, že hlavně jako má smysl. Takže i právě v rámci jako té tvorby, jako sociálních sítí a tohle člověk, do toho dává spoustu času, spoustu úsilí, tak to pro mě aspoň má smysl. Takže vlastně jako se mi ani možná nemůže stát, že bych třeba vyhořel, protože zatím furt něco vidím. Co ti to dává? Ten pocit je, potřebuješ, aby tě lidi následovali, aby tě uznávali, je to jakési ocenění? Hmm. To ne, to ne. Uh, mě jde spíš o to, že uh, já jako v průběhu let, jako mýho dospívání, tak uh, asi jako můžu říct, že jsem jako na tom třeba, co se týče jako sebevědomí, co se týče nějaké jako mentální pohody, nebyl úplně nejlíp. A teď si jako zpětně říkám, že možná tam třeba jako mohl nějaký psycholog jako pomoct nebo takhle, jako nebylo by to škoda. Ale Iris Body this, nějak prostě jsem si tím jako prošel a vlastně jako naučil jsem se spoustu věcí, které mě v tuhle chvíli už jako přijdou hodnotný pro to, aby to ty li mladí lidi dneska věděli, aby s tím pracovali, aby se vlastně mohli posouvat dál, takže jakoby zkouším vlastně jako nějaký svoje vlastní jako zkušenosti, nebo třeba jako vlastní útrapy, který jsem třeba měl dřív, nad kterýma jsem dřív já třeba jako zbytečně seděl doma nad postelí, tak se jim vlastně snažím nějakým způsobem předat, nějakým způsobem jim v tomhle jako pomoct trošku dál. Takže asi jako v rámci toho tak zkusme být konkrétní. A teď si řekl asi tři věci, mm -hmm. na které já se budu stoprocentně ptát. Yes. Útrapy a <laughs> jo, jo. předávat moje zkušenosti. Mm -hmm. Tak začneme u těch útrap, co tě potkalo. Klidně můžem. A musí to, to, to asi musíš být trošku konkrétní. Jako ten život je hrozně rozmanitý a vlastně jako a k radostím patří i prostě. Tak stresky, začneme takže. třeba v dětství, mm -hmm. což je věc, která se dneska ví, protože si ji, myslím, už řekl, někde mm -hmm. si ji zmínil ve veřejném prostoru, že si skutečně šikanu zažil jako mm -hmm. dítě. A to si zažil kvůli svému původu, kvůli barvě pleti. Mm -hmm. Zkus mi o tom jo, povídat. Jo, určitě. Uh, jo, já si tím netajím a uh, vlastně tak to uh, řekněme, jako součást uh, mít tvorby, protože a uh, víceméně jako se snažím uh, právě jako těm mladým dneska vlastně předat to, že uh, i když že, že, třeba jako je spousta věcí, díky, za kterou člověk může být čikanovaný, já jsem to měl kvůli třeba hlavně tloušce. když jsem byl malý, byl jsem takový tlouštík, prostě jsem měl nějakou jako nadváhu, a, ale zároveň jsem sportoval, ale prostě to tělo bylo takové, jaký bylo. A pak třeba jsem jako dostával i nějaké jako čočky občas, co se týče právě barvy pleti, tak to byla taková jako kombinace, která nějak, nějak jako vzešla, že mi to úplně jako co se týče sebevědomí nebo tak Já tě jako nedá. Trošku zastavím. Jo, jo, jo. Co se dělo? Vzpomeneš si na některé hmm. okamžiky, co jsi slyšel, ah. nebo co si třeba jo. musel snést? Jo, teď třeba, co se týče jako váhy, nebo třeba. Začneme váha. Tak váha to bylo, vždycky, to bylo vždycky, jako vždycky jako palčivý téma pro mě, jako, a hlavně jako pro mladí lidi, kteří jako jsou ve vývinu, který prostě to tělo se mění a tak. Takže, co se týče jako váhy, tak vždycky posměšky ve škole, když se třeba jako člověk jako převlíkal, nebo nesnášel jsem si sundávat třeba před ostatními a já jsem z toho měl vždycky panickou hrůzu. Bylo to pro mě jako hrozný. Jo. Vždycky ty smály nebo... Jo, jo, prostě jako nějaký posměšky, takový ty jako jedovatý poznámky, a pak právě jako... Přímo do očí? No jasně, jo. Buď to bylo jako většinou, protože jako obvykle to tak, že děti jsou fakt jako upřímní. A ať to třeba jako můžou myslet zla nebo nemusej, tak od dětí jako dostaneš tu opravdu pravdu a řeknou ti to prostě do očí bez žádných okolků. Takže to bylo prostě jako seš tlustej, seš pekoun, prostě máš větší kozy jak holka, což mám i teďka, ale kvůli tomu, že cvičím. A, a tak no, takže... To bylo jako v rámci, v rámci jsi, tohohle. Co, jak ty jsi to vnímal v tu dobu? Jak, jako sundalo tě to úplně dolů? Nebo jsi jo. měl tendenci bránit? Bylo to nějakou uh, adresi, nebo spíš naopak? Spíš ne, já jsem byl vždycky, jako, co se týče toho, jako, jako pasivní, ale hodně mě to trápilo, protože šlo vlastně jako to, že já jsem vlastně jako celý roky sportoval, já hrál fotbal, ale prostě pořád jsem byl vlastně jako by ten tlouštík a trápilo mě to, protože člověk jako mladý klučina, tak se zajímá o holky, zajímá se o to, jak ho vnímá vlastně jako uh, ta společnost, jak ho vnímají ostatní. Uh, takže jako dost mě to trápilo, bylo to tak jako nepříjemný. Cítil a... jsi jako izolovaný, vyřazený, uh, jako outsider? Jo. Jako jo, protože vem, vem si, že já měl vlastně dvě sféry, ve kterých jsem jako dostával čočku vlastně od ostatních, což byla právě jako jak barva pleti, tak ještě k tomu, že jsem byl vlastně jako tlouštík a vlastně to tak nějak jako spojení bylo takový to, že jsem věděl, že jsem absolutně jako odlišný od ostatních, že prostě jsem já a vlastně jako ostatní jsou vlastně jako všichni stejní, což hodně, jako, což hodně právě bylo díky té barvě pleti, protože se na to jako často poukazovalo nebo tak, takže to bylo takový, že jsem si byl opravdu vědom toho, že jsem jeden, jeden prostě mezisty, takže to bylo jako v některých případech jako, jako nepříjemný. No. A ty jsi mh, z jedné strany slyšel, že jsi prostě tlustej, hmm. tlouštík, a z druhé strany i tu barvu pleti ti říkali do očí. Hmm. To těch, jo, tak jo, většinou se říká jo. říká zase. Protože většinou tohle je taková ta věc, která, jak, jakmile, jakmile se někde vytvoří jakýkoliv konflikt, jakákoliv uh, neschoda s někým, uh, tak jako mezi těma dětskama, tak tohle byla to jako ta první věc, po který jako jdou, protože je vlastně jako hnedka evidentní, je to prostě jako očividný. Takže je to taková jako první věc, za kterou, která vlastně jako přišla v rámci třeba urážek, nadávek nebo takhle. A co se Takže tak to bylo, to bylo, jako různý, to bylo prostě... Uh, Začínalo to jako, když jsme byli malí, tak takový ten jako černoušek bubu má černou hudbu a takovýhle věci, potom se to samozřejmě jako jak děcka rostou, tak se to prostě stupňovalo samozřejmě prostě jako v rámci jako z prostých slov, tak prostě jako, já myslím tady to prostě n-word jako slovo na n, já to tady úplně říkat jako nechci. A, nebo, a, nebo prostě jako už tam pak jako začaly, začali jako fungovat nějaký Uh, řekněme nějaký spojitosti, prostě, že jsem tam jako do toho už házet věci jako s otroctvím a takovýhle věci a jako děti u mě byly fakt jako zlí, fakt jako že jo. Ale snažil jsem se to nikdy jako neřešit, snažil jsem se to nikdy jako nějakým způsobem neto, protože už jsem jako v dost útlém věku zjistil, že uh, tenhle ten boj jako nevyhraju, když uh, začnu jako házet urážkama jako zpátky a začneme si akorát pinkat, jako urážky jsem tam. Takže jsem jako věděl, že to prostě hold jako musím sníst, no. Zažil jsi násilí někdy? Uh, co se týče mě konkrétně, tak uh, fyzický násilí jako na mě samotným, tak uh, tomu jsem se nějak jako řekněme příštěstí jako fakt vyhnul že, jako, že by fakt jako došlo až k tomu fyzickému kontaktu, ale bylo to, byly jako spousty, uh, spousty, jako situací, kde to bylo jako dost na hraně, kdy pak jako, já si myslím, že jako třeba spousta lidí, kteří jako vyrůstali a třeba s jinou barvou pletí nebo tohle, tak třeba měli jako podobný, podobný zkušenosti s tím, že třeba člověk musel uh, obcházet sídliště, protože tam prostě byla parta uh, já teď jako nevím, jak, co tady všechno, jak, to, jak všechno, můžu říkat, můžu říkat jo. říct, otevře. prostě parto skinheadů, tak uh, člověk prostě musel se naučit uh, správně umět jako obcházet jako sídliště, aby prostě nešel kolem nich, protože to byly problémy. Kolikrát jsem prostě utíkal, utíkal uh, před takovýhlema partama, který tě prostě tam naháněli jako po, uh, naháněli prostě jako po sídlištích a takhle, tak uh, člověk se musel naučit jako utíkat, musel vědět, uh, že jsem nějakým Konkrétním třeba situací musí vyvarovat, že jako některé místa prostě třeba nejsou úplně nejlepší, aby tam chodil, nebo takhle. Takže tohle bylo tak. No a byla třeba situace, která byla fakt jako to, to byl asi jeden z jako nejsilnějších momentů mého života a to bylo fakt to, že já jsem jel, bylo mi deset, no deset, jedenáct, něco takovýhle, jel jsem na fotbalový zápas, bylo to vlastně jako brzo ráno někdy v sobotu, něco takového a jel jsem autobusem a vlastně jako autobus přijel na zastávku a vlastně jako já jsem byl hnedka u okna, hnedka jako ze strany zastávky a byla tam vlastně jako parta prostě hlohlavých holohlavých prostě chlapů, uh, všude byli potetovaní, všude měli jak různý kříže a tohle. A tak nějak jako mě spozorovali uh, pár vteřin na to, co jako přijel autobusák, no a ten jeden jako přišel tak nějak blíž, tak jako všem jako říkal, hele prostě koukněte. Uh, no a vlastně se stalo to, že oni jako šli mnohem blíž k tomu autobusu a šli vlastně až jako přímo k tomu sklu. Já byl 11 jedenáctiletý, takže prostě jako nevěděl, jako co já jsem se snažil tak jako nekoukat na nit. A ten vlastně ten jeden jako vytáhnul, vytáhnul vlastně jako docela třeba nevím, desetimetrov, 10 desetimetrovou uh, třeba jako kudlu a vlastně jako naznačoval přes to sklo, jako že mě podřeženo. Tak uh, to bylo nepříjemné to byl jako moment, Reagovali který... lidi v tom autobuse nějak, nebo... já jsem, hele, já byl zmrzlý, já jsem prostě se snažil koukat jinam, snažil jsem se prostě jako se dělat, jako že nic nevidím, nebo tohle, protože jako nechceš koukat jako přímo do očí, nebo takhle, snažil jsem se prostě, jenom jsem doufal, ať už prostě rychle zavře ty dveře a odjede, nevím, proč tam zrovna, to byla zrovna taková náhoda, že ten autobus tam zrovna stál nějak dlouho, nevím, nebo se mi to možná zdálo, možná se mi to zdálo, že to bylo tak dlouhý, ale tohle byl hodně jako nepříjemný moment, no. Měl jsi strach velký život jo. v tu chvíli. A co jsi myslel, že se stane? Protože hmm. já, když si představím, že bych s tímhle žila, hmm. s tím strachem, že to může kdykoliv přijít a že, že může jít o život no. nebo že jde o život, tak co jsi myslel, že, že se stane? Hele, nebo v co věří člověk v tu chvíli? Hele, Toto, to to se taky jako vzdát to... úplně. Že jo? No jasně, no. A uh, to je takový to, že prostě jako ty nemáš moc jako na výběr že prostě jako víceméně v tom, že ty to prostě musíš nějak jako zvládnout, pokud pokud fakt jako nechceš dělat nějaké jako radikální opatření, jako že nikam chodit nebo tohle, tak tehdy to prostě jako nemáš moc na výběr. Prostě jako musíš jako fungovat, prostě jakože uvědomit si hlavně, jako že ne všichni lidi jsou špatní, ne všichni jsou rasisti nebo takhle. To je strašně důležité. V tobě to nikdy nevyvolávalo nějaký jako vztek Protože člověk, když je bezmocný, tak to je první emoce, která no, přijde. Nikdy? Tak jako jasně, že člověk jako je naštvaný, že jako dítě jsem byl prostě naštvaný, proč to tak je, proč to musí být. A bylo to jako samozřejmě nepříjemný, jako ta frustrace s tím, že člověk jako s tím jako nic neudělá. Ale já jsem byl celý život takový jako flagmouž docela, takže já se snažím... Naštěstí. Naštěstí. Uh, člověk jako musí pochopit uh, jednu základní věc a to je to, že když s někým máte jakoby nějaký uh, konflikt, nějaký problém, tak prostě první jako ta reakce, pokud vás ten člověk chce urazit nebo něco, vytáhne něco, co je prostě evidentní. Jo? Tak já jsem prostě chápal, že tohle je taková ta první věc, která člověka jako v tu chvíli v té frustraci prostě napadne. Třeba u těch zápasů, třeba fotbalu, kdy prostě tam jsme tam jako to je kontaktní sport a prostě když tam někdo měl s někým jako nějaký problém jako vůči mě, tak prostě samozřejmě první věc, co přišla, tak to bylo prostě jako uh, třeba prostě jako negře nebo něco tak nebo takhle, jo. takže tam šlo jako o to, že já jsem si musel uvědomit to, že hele, Takhle to prostě je, kdybych byl třeba právě tlustší, tak mi prostě řekne špeku, kdybych byl uh, vychrtlej, tak mi řekne vychrtli, no. prostě to Jste je vlastně jako... nebral osobně. Nebral kdybych jsem vysvoli? to osobně, protože jsem chápal ten princip tohodle, že on je rozdíl jako být opravdu rasista a když jako v nějakém konfliktu někdo řekne nějakou rasistickou urážku, to jsou dvě rozdílně věci. A je to fakt jako důležité tohle chápat, protože ne každý prostě někde je třeba napitej, někde v klubu, nemusí to být rasista, ale prostě pošle tam nějakou jako hnusnou nadávku nebo něco. A já, kdybych se fakt měl jako při každý takovýhle jako nadávce nebo něco prostě jako rvát, nebo bych s někým měl jako to, tak bych polovinu párty prostě někde Cháp. se jenom prostě jako s někým byl v konfliktu nebo tak. A mě zajímá ještě jedna věc, Imane, a sice v těch letech, kdy si tohle prožíval, a ty jsi vyrůstal v rodině, kde jsou samé ženy, <laughs> maminka, sestry, babička. A chyběl táta? A taťka nechyběl. A ono šlo o to, že a naši se celkem v mých brzkých letech, já nevím kolem sedmi, něco takvílo, tak vílo, tak šel vlastně jako od sebe. Táta a pracoval a žil v Londýně takže jsem vlastně jako ten vztah s ním měl takový jako na dálku. Takže jsem vlastně žil s mamkou, s babičkou, s ségrou, ještě mám vlastně další dvě ségry, a který vlastně žil tady jako v Praze. Takže byl vlastně můj život plný žen, tak jako co se týče rodiny. Ještě jako samozřejmě měl jsem staršího bráchu. A No a nějak mi jako tam nikdy ten mužský vzor jako v tomhle asi jako nechyběl, protože uh, můj otec je Afričan a oni jsou jako na tu výchovu dost uh, dost peranti. Oni jsou jako striktní, jsou uh, všechno jako musí jít podle pravidel. A a tak, takže uh, i když byl prostě přes půl Evropy daleko, tak uh, vlastně jako pořád jsem musel mít jako nad sebou, nad sebou vlastně řekně takový ten byč, že máma prostě jako hele, řešíme vysvědčení, zavolá se tátovi, jakmile byl, jakmile jsem třeba neposlouchal, zavolám tátovi. A on jako po nějak, on vždycky jako jednou za čas prostě přijel a takhle, takže. Mě to srovnal vlastně, tě do letě. <laughs> Takže, ale on ani nebyl potřeba, protože jako uh, Jakoby on byl na mě jako dřív hodně přísný, jako táta a pak vlastně i na tu dálku, tak byl vždycky jako dost přísný, co se týkalo školy, známek, chování. A takže tam prostě jsem věděl, že jako, jak, že prostě jako jakmile by táta cokoliv věděl, tak bude problém. Takže jemu musí se nesvěřoval? Ne, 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 to ne. To, jako tam my jsme byli v tomhle takový jako trošku odcizení v tom, jako že, jsme jako, že jsme spolu jako, nikdy neřešili státu jako, nějaký blízký věci, nějaký jako, fakt jako osobní a tak. Vadí ti to? Mm, jako nikdy jsem nějak moc extra, dřív jsem to jako nějak nikdy nevnímal, jako, že by to byl nějaký problém. Teď jsme vlastně jako v poslední době státu jako, řešili náš vztah jako celkovej, že spíš jako ne, že by mi něco chybělo, ale spíš jako to společné fungování, že jako se nevídáme tak často a že tam právě jako to koření v tom, že tam nemáme vyvinutý ten osobní vztah. Takže to jsme spolu jako řešili, ale nikdy jsem jako nevnímal, že by mi to chybělo, protože uh, jsem jako měl spoustu lásky jak od mámky, od babičky, od, uh, od sestera, tak, takže jsem nikdy jako nevnímal nějakou jako... Že, by že by to, figura Přesně chyběla. tak, jo, jako máma, máma víceméně jako zajistila úplně jako všechno, co se týkalo jako mých aktivit, sportů, a všechno, takže jako to tam pro mě bylo, takže jsem nikdy jako necítil nějakou jako, že bych strádal. To, co dneska děláš a mm -hmm. věnuješ se fitness, denně makáš mm -hmm. posilovně a vlastně to je ten tvůj profil na sociálních sítích, to je důsledek toho, co jsi zažil v letech minulých, jo. louštík a tak dále? jo, jo, jo. rozhodně. Jako já nejsem naivní a vím, že se ve mně jako hodně reflektuje to, co jsem si prožil a hodně se to jako reflektuje v mý tvorbě. A i vlastně jako moje, řekněme, právě jako, já jako určitě, co se týče tohohle, tak rozhodně teďka plánu jako někdy budoucnu, jako teďka někdy v budoucnu a určitě jako zajít nějak jako psychologovi a nějak to trošku jako probrat všechno. Uh, protože bych chtěl vědět jako, co všechno proč z jakých důvodů jako u mě funguje ale rozhodně vím že je to jako uh, že se to jako reflektuje v rámci jako těch minulých že, let je že nějaká asi kompenzace jo, jo, jo. no ne kompenzace ale spíš jako to že si uvědomu to jako, hle, já jsem jako byl teďka jako obdařený tomu, že můžu mluvit ke spoustě, fakt jako spoustě mladých lidí, kteří teďka v tuhle chvíli dospívají, řešejí stejný problémy, který jsme řešili já prostě pár let zpátky nebo tohle, takový jako prkotiny typu, hele, prostě jako nemám hezký tělo, ne, nelíbím se holkám, prostě jsem tlustej, nevejdu se do, do džín nebo prostě teďka moje sebevědomí a není úplně nejlepší, prostě jako jsou tamhle kluci, kteří mají tohle, tamhle kluci, který mají tohle a já jsem jenom takovýhle. A teď jako uvědomuji si, že prostě mě sleduje jako spousta lidí, který tady, tyhle ty věci jako řeší a, a uvědomuji si taky uh, tu pravdu jako dnešní doby toho, že prostě influenceri jsou prostě víceméně, víceméně jako idolové a vzory prostě jako ty generace mladý dneska a je prostě důležitý jako vědět, že pokud ke mně vzhlíží strašná jako spousta mladých lidí, tak já mám teďka jako obrovskou možnost jim prostě předat to, co my dřív neměli. Jo, jakože my dřív, když jsme byli mladší, jako ten YouTube prostě pro nás bylo spíš, jako spíš místo, kde jsme mohli třeba koukat, koukat prostě na nějaký vtipný videa nebo na nějaký jako srandy nebo prostě na nějaký jako reprízy něčeho nebo prostě jako nějaký gamingový, gamingový videa a takhle. Ale jako nebyly, nebyly, tam fakt jako doslova ikony nebo nějaký influencři, který prostě by tam vystupovali jako osoby a my je fakt jako sledovali. Sítě takhle nefungovaly dřív, takže to my jsme neměli. A my jsme neměli jakoby v tomhle tom, jako my jsme mohli mít jako maximálně třeba jako ty rodiče, kteří nás vedli takhle, ale bylo to trošku jako, trošku jako jiný vztah. Teď vlastně jsi jakýmsi vzorem, když, snažím když to se, tak řekneme. Snažím se. Změnil se ti život a změnilo se vnímání sama sebe, když si na sobě takhle zamakal? Strašně. Jo, a Čem? Jo. Uh, no, základní uh, věci třeba. <laughs> no, uh, mně jako hrozně pomáhá to, že když vím, že, že chci tvořit něco hodnotného pro, pro lidi, tak, uh, to, má, tak to strašně jako, strašně se to odráží i na mě. Uh, třeba jako věci, ty, věci týkající se sebevědomí, věci týkající se nějaké jako lásky k vlastnímu tělu, jak to tělo vlastně funguje, k vlastnímu zdraví, k nějakému životnímu stylu, tak uh, my vlastně jako ono, člověk jako by si měl furt připomínat. Člověk jako, my jsme prostě tak usta, jako my jsme tak jako uspůsobený, že prostě my si fit, furt ty věci musíme jakoby připomínat. A jde vlastně jako o to, že mě to hrozně pomáhá si tyhle ty věci jako nad něma furt jako přemýšlet, nad těmhle má se a furt jako dostávat a, a, vlastně jako řekněme vyvíjet dál. A vlastně jako to, že to já někomu se snažím jako prezentovat, tak mě vlastně jako nutí a se vlastně jako neustále na tom pracovat i jako sám. Jo, ale já se ptám na to, jak se to změnilo u tebe. Takže jo. máš se víc rád, rád se na sebe díváš, jo, máš takhle. vyšší sebevědomí. <laughs> Uh, jasně. Uh, rozhodně, rozhodně mi to pomohlo i v rámci jako mýho sebevědomí, protože Ať jsme, každý chcem, jaký chcem, ať se můžeme zdát perfektní, jak chceme. Každý máme nějaké uh, nějaký věci, které nám třeba na našem těle nebo na nás prostě vadějí, nebo v čem prostě to sebevědomí třeba trošičku pokulhává, nebo takhle. Mně to hrozně pomohlo. Mně prostě hrozně jako pomohlo v rámci jako nějakých věcí, třeba v rámci mýho těla. Já jsem vždycky jako nesnášel uh, svoje nohy, protože jsem jako geneticky, když cvičím, tak prostě jako vršek mám větší, ale ty nohy prostě tolik nerostly a strašně mi to třeba dřív vadilo. Teďka se toho vlastně jako nebojím, to jako natáčet, nebo co se týče třeba jako samotného natáčení před kamerama, tak já jsem byl vždycky hrozný nervák, nesnášel jsem to, ale kdykoliv jsme měli něco prezentovat ve škole, já jsem s tím měl fakt problém. A to bylo vždycky, jako neměl jsem to prostě rád, dělal mi problém vůbec jako mluvit před kamerou a vlastně potom potom vlastně jako v rámci nějakého jako procesu už na vejšce, tak třeba nějaký dva, dva roky, dva a půl roku zpátky, tak jsem se vlastně jako pomaličku začal učit vlastně jako mluvit trošku do kamery, mluvit jako před lidma a začít prezentovat před lidma. Vlastně ve škole jsme měli kurz prezentačních dovedností, kde jsme vlastně jako začali s tím tím pracovat. A tohle mi hrozně pomohlo si vlastně jako tady ty věci jako trošku osvojit, trošku se v tom osvobodit a nebát se toho, že vlastně jako člověk, víceméně jako může dělat, co chce, když se snaží jako naplno a tak prostě ty chyby tam vždycky budou, nikdo jako není perfektní a vlastně se jako uvědomit, že jako, hele, já nejsem tady od toho, abych byl perfektní, takže já pokud udělám chybu... Že jsi se přestal bát, přesně tak, slovy. jo, přesně přestal jsi tak. se bát. jo, jo. A, Mluvili jsme o holkách, nebo ty jsi to sám nakous, <laughs> nelíbí já se tolik... Já jsem čekal, že se to že přijde? Tomu neví, že Nelíbí tomu neví. se tolik holkám, tak uh, líbíš se holkám? Jo, hele, nebudem si jako nějaké. Jako A líbíš nic, se jim určitě to... hodně. Tak jak s tím zacházíš? Musíš jako odhánět uh, slečny. Já se snažím být jako. No říkám, nebudem si nějak nic nalhávat, prostě no, jako hokám se jako líbím líbím hodně. A Uh, co se týče jako tohodle, tak uh, já jsem v tomhle vždycky byl takový jako skromný, takže já jsem si jako tady takový ty, ty lichotky a ten zájem nikdy nepřipouštěl jako nějak extra jako k tělu, že, bych, uh, že by mi z toho ego někam jako rostlo nebo takhle. Mě to vždycky potěší, je to fajn, uh, samozřejmě je to takový jako taková, řekněme, trošičku forma toho vykoupení, jak dřív člověk jako strádal, že vlastně jako oni ty holky zájem neměli, protože byl prostě jiný, do toho ještě jako uh, do toho prostě tlouší a takhle. A teď se to vlastně jako úplně uh, přetavilo vlastně úplně totálně jako kontrast, totální opak. zpožňování Imana. <laughs> takže, takže samozřejmě je to jako fajn a samozřejmě jako v rámci nějaký jako, nějakého jako základního sebevědomí to člověka jako potěší a pomůže mu to. Ale vždycky jsem se tím snažil jako Fakt se to jako nebrat k tělu, takže tím pádem, co se týče jako nějakých zájmů, já se snažím být vždycky jako k holkám úctivý, hodnej a já jako mě se hrozně jako těžce uh, uh, holky jako odmítají, protože já nechci být jako zlej, když protože když ke mně, když mě někdo osloví třeba jako uh, mile, uh, přijde za mnou jako s nebo takhle, tak uh, já prostě neumím být ten typ chlapa, který řekne ne. Víš, takže jako v tomhle se snažím být takovej, že jako z toho tak jako nějak decentně Vybrus. vybruslit, prostě decentně, protože jako já bych jako, mě by fakt jako hamba upadla, kdybych prostě, kdy, kdy, kdybych jako kdy holce řekl prostě hele, na mě nemáš, nebo jako ty mi nestojíš ani za tohle to by fakt jako ne protože jako každá ta holka je krásná jako v, v, v různém směru v různých směrech. Každá má něko něco do sebe a prostě to, že třeba jako mě zrovna ta holka neosloví, jako neznamená, že prostě bych jí měl nějak jako prostě Urazi. schodit nebo urazit. Takže já se snažím tomhle vždycky nějakým způsobem lehce jako vyplout, ale někdy je to prostě těžký, těžký a stojí to hrozně energie. Takže už jako se pomaličku učím prostě jako nějak jako prostě jako odmítnout, aniž bych jako urazil, ale ale prostě odmítnout, no. A Teď mi ještě řekni, jestli i kluci mají zájem. Jo, tak jako samozřejmě některý uh, pár zpráv se jako občas někde jako najde, takže to už je takový jako in general, ale jako asi ano, jako nevím, no. A na ně reaguje Je to vtipný, jo, tak uh, jako, tak jako tam, tam je to jednodušší, tam je to odmítnutí jednodušší, když jim vlastně jako můžu říct, uh, bohužel nejsem takhle orientovaný, ale děkuju za zájem a oh, pohodě, takže tam je to jako to odmítnutí jednodušší než u tak já ti, Imanem moc krát děkuji za tvoji spověď, Přeju, ať se najde ta pravá, kterou nebudeš muset odmítat jo. s nějakým sebezapřením, se Ať se dobré. daří v práci. Děkuju ať moc. se daří na tvých sociálních sítích. Děkuju, a pozdravuj děkuju. doma. Tak jo, děkuji. Byl to moc fajn rozhovor. <laughs>